krásnou neděli. Matěj mě požádal, abych tady v tomhle krizovém čase v provizorních polních podmínkách přispěl tady k tomu našemu setkání na dálku tím, že přečtu jednu báseň. Bude to text z připravený mojí knihy, která se věnuje tématu konce světa, obav z konce světa, očekávání konce světa, což je téma jednak samozřejmě taky v něčem bytosti křesťanský, jasně, ale zároveň taky takový, který v dnešní době prožíváme možná více, než bychom chtěli sami. Ale ten text jsem napsal ještě dávno předtím, než tahle krize začala a vztahuje se tím pádem k něčemu jinému, než je nutně koronavirus. Ale zároveň samozřejmě tím, že ty obavy nějak prožíváme všichni, tak jí to dává nějaký jiný rozměr, nějakou další rovinu, jak se dá číst. A i proto jsem se rozhodl, že ji při této příležitosti přečtu. Černé duny. Jedu do centra, pod domluvený kámen ti dávám svůj externí disk. Tři noci jsem nespal, hackuju bankomaty a terminály. Vždycky vypadám jinak, vždycky jde o vteřiny. Poušť se rozšiřuje a půda v celé oblasti je náchylnější k erozi. Jedu do centra, nadrcené tablety rozpuštěné ve vodě, trojúhelníková místnost, detail, sevřené rty, zrcadlo pocákané červeným inkoustem, nepravidelné rýhy v písku, tři noci jsem nespal, detail, přejíždím si jazykem po zubech, držím klávesnici, není mi vidět do tváře, vzduch praská a světlo padá. Detail, zpomalený pohyb hrudníku při nádechu a výdechu. Odemykám dveře, posílám soukladnice. Poušť se rozšiřuje, opírám se rukou o zrcadlo. Rád bych si myslel, že vím, co bude za 5 let, ale zároveň skoro ani nechci vědět, co bude zítra. Jsem s tebou, tady nemůžeme zůstat, vyber si jednu kartu. Jsem s tebou, vždycky vypadám jinak, vždycky jde o vteřiny. Prorážím střechu autobusu, vstupuju do bouře, detail, jizva ve tvaru hvězdy, štír, zmije, orel. Černý písek na botách, tady nemůžeme zůstat. Detail, přejíždím si jazykem po zubech, ale v bed gimel. Schovávám klíče do skřínky nad umyvadlem, nadrcené tablety, exteriér, pomalá smrt, černé duny. Možná ještě dokážu pohnout v touhle zemí, ale rozhodně ne sám. Na nočním stolku ti nechávám další zprávu. Vstupuju do bouře, na domluveném parkovišti se odpojuju ze sítě, maska, trenčkot, prsten se smaragdem, vždycky vypadám jinak, vždycky jde o vteřiny. Poušť se rozšiřuje, exteriér, návrší, mrtvý kůň, nepravidelné rýhy v písku, racionalismus už jsem potřel. Zastavuju se vždycky tady, na jakoukoliv tmu si nakonec zvykneš. Jsem s tebou, poušť se rozšiřuje, nespím už skoro vůbec, detail, kus papíru s nákresem lidského těla, střepy, alef, bet, gimel, vstupuju do bouře, detail, propichuješ si ucho, zapojuješ sondu. Bůh se stal člověkem, aby se člověk přestal jenom bát, detail, přijíždím si jazykem po zubech, držím klávesnici, druhou rukou se opírám o zrcadlo, na jakoukoliv tmu si nakonec zvykneš. To je na tom to nejhorší. Děkuju, držte se, na všechny na vás myslím.